Ahoj. Ahoj, dinosaure. Ty, já jsem slyšel, že tam vzadu v lese mají dobré papání. Děkuji. Podívám se tam. Mňam, mňam, to vypadá krásně. To byla dobrutka. Mám žízeň. Ahoj, co tady tak lítáš? No ahoj, já jsem tě tak letěl nad tím lesem a viděl jsem tam něco velikého žlutého. Tak to se jdem na to podívat. Ťap, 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 ťap. No už jsem v lese, ale kde to je? Tady to je. To vypadá jako vajíčko. Kdo pak jsi? Ty asi nejsi dinosaurus. No ne. Já jsem člověk. A tak budeme kamarádi. Dobře. Tak to jsem rád, že jsme kamarádi. Bylo mi samotnému smutno. Já jsem taky rád. Hop. Ještě budu se trénovat. Hop. Tady? Jo, tady to půjde.